Dámy a pánové, dobré odpoledne. Vítejte v sídle Slavia Pojišťovny v Praze. Vítejte na tiskové konferenci Slavia Pojišťovna Sport týmu k blížící se jizerské 50, která vlastně přijde na řadu o tomhle víkendu v Jizerských horách. Dovolte mi nejdřív, abych představil hosty, kteří tady jsou po mé levé ruce. Je to majitel Slavia Pojišťovna Sport týmu, pan Pavel Sehnal. Dobrý den. Dobrý den všem divákům. Hvězda Slavia Pojišťovna Sport týmu, letitý závodník a milovník jizerské 50, pan Stanislav Řezáč. Dobré odpoledne. Dobrý den. A další ze závodnic, které oblékají právě tenhle dres, reprezentuje sice Finsko, ale jezdí za Slavia Pojišťovna Sport Team. Welcome to Heli Heiskanen. Good afternoon. Thank you. Good afternoon. A také na dálku zdravíme Terezu Hujerovou, která měla školní povinnosti, ale dokázala se k naší tiskové konferenci online ze sídla Slavia Pojišťovny připojit, takže také dobré odpoledne přejeme další reprezentance tohoto týmu, Tereze Hujerové. Dobré odpoledne, Terezo. Dobrý den. Tak pokud nás sledujete novináři online z různých míst, tak vás poprosím, máme tady chat, do kterého můžete psát už teď otázky na všechny přítomné, to znamená i na Terezu, která sice tady s námi v Praze není, ale sleduje naši tiskovou konferenci, takže pokud máte nějaké dotazy, pište je do chatu a my ty otázky všem hostům dnešní tiskové konference rádi položíme a oni je určitě rádi zodpoví. Ale než tak učiníme, pojďme si vlastně projít to, o čem ta dnešní tisková konference bude hlavní, a to první slovo bude mít samozřejmě pan Pavel Sehnal. Tým Slavia Pojišťovna je v průběžném pořadí seriálu Visma Ski Classics, do kterého patří i jizerská 50, mimochodem, to bychom měli zdůraznit. Je na 13. místě, je nejlepší z českých týmů. Jak zatím hodnotíte ten průběh sezóny právě z hlediska toho vašeho týmu? Takže ještě jednou krásný den. My jsme samozřejmě rádi, že to je právě Slavia Pojišťovna Sport Team, která má to vůči postavení ze všech českých týmů. A samozřejmě všichni naši závodníci, tak jak byli zde představeni, se na tom svými body postupně podíleli, svými výkony. A my, když jsme se Standou začínali před těmi pár lety, možná je to 4-5 let, když jsme začínali spolu ve Slavia Pojišťovna Sport Teamu, ani jsme netušili, že se nám ten oddíl takhle rozroste, že budeme mít tolik skvělých a krásných závodníků s tak dobrými výsledky. A že se nám i rozrůstá ta hobby základna, že vlastně pořád více a více lidí s námi komunikuje a podařilo se nám to, co bylo hlavním a ústředním motivem toho důvodu, proč jsme založili Slavia Pojišťovna Sport Team, a to je přivést další lidi ke sportu, přivést další na běžky, ukázat těm lidem, jak krásně je to sport v přírodě, v horách, které jsou plné sněhu a plných odhodlaných lidí. Takže ten záměr se skvěle podařil. S tím sportovním výsledkem vašeho týmu po polovině sezóny jste spokojen nebo jste čekal něco lepšího? Já myslím, že být nejlepší z českých týmů je to určitě dobrá vizitka sportovního týmu a samozřejmě ambice máme takové, že bychom se chtěli zlepšovat, jsou teprve před náma ty největší, nejtěžší závody, tady tvoří ten Grand Slam, je to jizerská paretka, sádka, je to Vasůbě, je to Birkebeiner, je to Rajčtat Lopet a nakonec i závěrečný závod Ilaslevy, takže ty velké závody jsou před námi a já si myslím, že Standovi i Heli, i Terese právě tyhle ty velké závody dodávají sílu, rychlost, aby tam uspěli. Takže ty úvodní závody byly spíše různé časovky, kritéria a podobně, neměly charakter těch plnohodnotných dálkových běhů. Takže věříme, že to své umístění ještě se nám podaří zlepšit. Za jaký výsledek pochválíte vaše největší hvězdy, tedy Heli, Terezu a Standu v neděli večer po 50? Tak já si dovolím vždycky pochválit úplně všechny, protože vím, kolik to stojí úsilí být profesionálním nebo semiprofesionálním sportovcem. Je to o tom, že se rozhodnete někdy v životě, že tomu sportu věnujete ze svého života víc než ty ostatní lidé. A takže jakýkoliv výsledek, ať je to místo první nebo 50. nebo třeba i 500, prostě pořád je tam ta lidská odhodlanost a to je potřeba vždycky ocenit. A co se týká i těch hobby běžců, kteří se účastní dneska už v tisícovkách Vasůběh, to je 16 tisíc lidí, tak já mám radost i z toho posledního běžce, který dokončí v časovém limitu a překonal sám sebe a dokončí ten 50 nebo případně Vasova běhu 90-kilometrový běh. I ten si zaslouží ten obdiv, prostě postavil se na start a dokázal to. No, pojďme ještě vytáhnout jedno eso z rukávu. Hovořili jsme tady o třech členech vašeho týmu, ale za Slavia Pojišťovna Sport Team poběží v neděli ještě někdo, kdo tenhle dres neoblékal. Kdo to bude?
Tak je mi určitě velkou ctí představit dalšího člena Slavia Pojištěna Sport týmu, a to je Kateřinu Smutnou. Kateřina Smutná je všem sportovcům České republice velmi známa a my jsme s Katkou měli jakýsi povídání o její účasti ve Slavia Pojištěna Sport týmu. Koukal jsem se do mobilu, ten první kontakt byl někdy v červnu 2017, takže před 5 lety jsme si začali povídat, namlouvat se, a teď teda pozor, aby Ondřej Dudaj, její partner, aby to nevnímal špatném, sportovně se namlouvat. Začali jsme si povídat o tom, že by to bylo skvělé, kdybychom jednou se v tom týmu setkali. A to trošku bylo takové období, kdy jsem říkal, tak už se to nepovede, protože Katka ohlásila, že přeruší, ukončí tu sportovní činnost. No nicméně letos se rozhodla, že se do stopy vrátí, byť třeba pouze na 2 běhy, jizerskou 50 a možná Vasův běh. Takže budeme rádi, pokud se ten návrat zdaří, a Katka jednou řekla, že by ráda ten Vasův běh vyhrála v českých barvách. To bude k tomu příležitost. To je určitě výborná zpráva. Vy jste říkal, že jizerská 50 pro vás hodně znamená, že je to legendární závod, a vy jste se prostředím těch hor také nechal inspirovat, řekl bych, k takové krásné akci pro širokou veřejnost. Můžete přiblížit, o co jde? Tak ano, v rámci těch hobby běžců nebo těch lidí, kteří mají rádi běžky, ale netroufají se postavit na start velkého závodu, nebo jim je to i nepříjemné běžet teda mezi tisícovkou dalších, jsme připravili jako Slavia Pojištěna Sport tým takovou individuální akci, kdy každý člověk, každá rodina nebo skupina přátel si může proběhnout Jizerské hory vlastním tempem, mají na to buď jeden nebo více dnů, můžou běžet klasickým stylem, nohou i bruslit, je to skutečně na nich. A když absolvují trasu Jizerské 50 a vyfotí se na 5 stanovených místech, jsou to Nová Louka, Jizerka, Smědava, Knejpa a Olivecká hora, takže těchto 5 bodů, tak pošlou nám do pojišťovny těch 5 selfíček a dostanou dárek. A ten dárek je velmi vzácný. Já si ten dárek tady dovolím představit. Ten dárek je vlastně sportovní čepice. Je to sportovní čepice Slavia Pojištěna Sport týmu, a to, co je na ní unikátní, je právě tady podpis. Je to s originálním podpisem Stanislava Řezáče, a ta soutěž, kterou vám tímto představuju, se jmenuje Král Jizerských hor. A udělali jsme tu akci vlastně jaksi jako na poklonu tomu, jak Stanislav Řezáč se stal pro nás nehynoucí legendou, vydržel 25 let v top světové špice. Dnes tam prohání kluky, kteří jsou o generaci mladší, takže zaslouží si tady obdiv nás všech. Takže budete-li mít chuť si proběhnout Jizerské hory za 1, za 2, za 3 i za více dnů, tak když absolvujete trasu, pošlete nám svoje selfiečka a my vám za to pošleme čepici v upomínku na tento závod Král Jizerských hor, a Stanislav Řezáč vám pošle svůj podpis. Ještě poslední věc na vás, pane Sehnale, vy osobně sám poběžíte, jste připraven zvládnout 50 letos? Určitě jizerskou 50 zvládnu, úplně v dobré formě nejsem, jsem si před časem zranil koleno, ale tak doufám, že takovým polosportovním, poloturistickým během těch 50 km zdolám, a doufám, že se postupně tím tréninkem vrátím zpátky, protože těch závodů je před námi ještě hodně, a už třeba příští týden, pokud zdraví bude sloužit, odjíždíme do Estonska na Tartu Maraton, což je jeden z překrásných závodů. V tom seriálu Vysmasky Klasik se objevuje po dlouhé době, myslím, že naposledy se běžel jako Vortlopet před 7 lety, a je to krásná trať, široká, 16 stop vedle sebe, pak se to zúží na 8 stop, takže v porovnání s těmi evropskými tratěmi, který Marčelonga, to jsou dvě maximálně 3 stopy, je tam skutečně prostor k tomu, aby každý závodník si našel svoji rychlost a nebyl bržděn třeba těmi svými soupeři, takže na ten závod se moc a moc těšíme. Děkuji. Stando, teď je řada na tobě. Pojďme začít rovnou tím čerstvým 5. místem na Koenig Ludwig Laufu v Německu. Máme si to vysvětlit tak, že ladíš dobře formu a že forma stoupá směrem k 50. No tak forma není úplně všechno. Záleží na sněhu a na lyžích hlavně. Ale snad ty závody, ta forma bude lepší než na minulých závodech. Ale cítíš se dobře? Cítíš se dobře, už to poznáš za ta léta, kdy třeba to není ono, jsi zdravý? No, tak snad jo. Jsi vlastně už třetí generací řezáčů, kteří běhají jizerskou 50, takže trať znáš opravdu asi nejlíp z těch všech, kteří ji poběží. Máš tam nějaké místo, které máš rád, na které se těšíš? A naopak některé, které by si nejraději z toho okruhu vynechal, kam bys už nechtěl nikdy? No, tak každý závodník má rád jízdu z kopce.
ta ho nebolí a mám vždycky problémy v prvním stoupání s Kristianova na rozmezí. Tam to bolí asi nejvíc, protože je to začátek prvních 7 kilometrů a pak už pěkná část závodu je krásná máří, kde se jede 3 kilometry po rovině a ten závodník ví, že už to do cíle není daleko, že to je nějakých 7 kilometrů před cílem. Spousta lidí, když se dívá na jizerskou 50, tak se mě ptá, poběží zase Řezáč a říkám, no poběží a ptají se mě, a on ještě má vlastně motivaci, proč vlastně pořád závodí, tak Stando, proč pořád závodíš? Tak motivace je to, spíš to lyžování mám rád a baví mě to, když je dobrý sníh a dobrá podmínka, tak je dobrý si zajet závod a zatrénovat, je to takový adrenalín trošku. Tady jsem dostal dotaz od Kamily Nešporové, takže rovnou přeskočím na ten chat, jak jsem ho zmiňoval na začátku, v jaké seš kondici ve srovnání s tím, kdy jsi byl na vrcholu výkonnosti. Jestli se to třeba dá nějak procentuálně vyjádřit, že když jsi byl top a jezdil si opravdu o výhru a byl si na 100%, tak teď to můžeme nějakým číslem znázornit? No a tak plně nevím, ale teď, když jsme jeli před týdnem ten König Ludwiglauf, tak si myslím, že za tu éru těch závodů jsme jeli hodně rychlej čas a jezdí se styl soupaž, který se každý rok zrychluje a ta technika je tam rychlejší a ty týmy trénují víc profesionálněji, takže se jezdí ty závody daleko rychleji, než když jsme jezdili před těma 15 lety klasickým stylem. Jizerská 50 asi nebude tvým posledním závodem sezóny, na co se ještě chystáš a na co se těšíš vlastně po té, co odběhneš Jizerku? Tak já se těším na ty skandinávské závody, protože nejsou ve vysoké nadmořské vejšce a jsou delší a je tam i lepší sníh a jak říkal pan Sehnal, ty stopy tam prostě ty tratě jsou široký a nejsou tam takový stresy jako v těch závodech, co jsme jeli teď, který prostě tam byly 2-3 stopy a bylo to úzký a ty závodníci jsou tak vyrovnaný, že pak se nedokážou roztrhat a při úzký trati tam dojde k zácpě, kde se prostě musí čekat a je to takový závod, který toho závodníka moc nebaví, takže teď přijdou ty lepší závody. Děkuju, Stando, prosím, zase mikrofon posuň dál k Heli. Já se budu ptát česky, Heli má vedle sebe velmi rychlého tlumočníka, takže nejdřív gratulace Heli k dosavadnímu vývoji sezóny. Heli Heiskanenová je mezi 10 nejlepších v průběžném pořadí. Vizmasky Classics a Proslavia pojišťovna Sport Team pozbírala vlastně nejvíc bodů, tak by mě zajímalo, jak je těžké se udržet v té top 10 v rámci celého seriálu Vizmasky Classics a jaké má další plány, jestli třeba ještě půjde výš, anebo to udržení v top 10 je ten hlavní cíl. Okay, thank you. So, having good results in Vismaski Classics, it needs good support for the team. And I think that in the last races I have had it. So you see the last weekend, the result in Marcialonga. So having places in top 10, you need good skis, a really good day and good body. So, and if you want to continue this, you need to happen this every day and plus having the support even between the races. And I think we have managed well this season with this and use it with the good points for the team. Thank you. Poprosím o překlad. Takže Heli děkuje a říká, že proto, aby dosáhla těch toho, čeho dosáhla, potřebuje dobrý lyže, dobrý den, trochu toho štěstí a hlavně dobrý tělo. Ale taky jedna z těch důležitých věcí pro to, aby dosáhla toho, čeho dosáhla a možná i šla vejš, je ta podpora mezi těma závodama, jak od kolegů z týmu, tak od rodiny a od všech blízkých. Ano, Heli Heiskanenová pochází z Finska. Možná by některé zajímalo, jak by vlastně srovnala ty skandinávské tratě s tratí na jizerskou 50, protože samozřejmě teď nás zajímá tenhle víkend, jak ona se na ní připravuje a v čem je to prostředí jizerské 50 pro ní jiné, specifické, zvláštní. Okay.
So racing in Jizerska and Jizerka mountains, it's different than in Finland because when you're racing, you are purely in the middle of the mountains and the nature is totally different. You see a lot of trees and big and fast downhills, big uphills. And if I compare Jizerska mountains, for example, Italy mountains, I think you are more in the middle of the nature, and I will always prepare for Jizerska race really well because it's one of my favorite races. I have had many good results here, and I hope I will do this again this year. So I have tried to do all the trainings last week in Finland, like. That my main target in these 2 weeks is in Jizerska. Eli říká, že vzata, skandinávský běh jsou hodně o zatáčkách, je tam hodně přírody, hodně stromů. Třeba oproti italským horám, protože tam je větší stoupání než tady u nás, že my jsme tak jako uprostřed přímo mezi tím. Jizerskou 50 má moc ráda, má na ní velký úspěchy. Chtěla se na ní připravit, tréninky si už odjela minulý týden, teď se snaží trošku odpočinout si, aby právě na jezerský 50 se mohla podat co nejlepší výkon. Děkuji. Ví se u vás, že také ve Finsku učíte matematiku, fyziku a chemii, jak se vlastně dá tohle povolání skloubit se seriálem Vismasky Classics, se závody? I think I don't use my skills during the races, but I think I will use them out of the races, like trainings and in normal life. So I'm quite strict. I like to do things really well. I count things really fast, so team can also ask me how this Czechish kronis euros with different numbers, and maybe it's helping also. In races, but I think mainly it's outside of the races. Takže Eli přímo při závodech moc její práci nepoužívá a hlavně jí to pomáhá mimo, to znamená při tréninkách a hodně při adaptaci právě na jinou zemi, že jí nedělá problémy přepočítávat koruny a tak. A hlavně říkala, že díky své práci taková hodně striktní, že dělá ráda věci precizně a přesně tak, jak mají být. Tak jak nám zkusí Hali spočítat, koliká ta medle doběhne, to by nás zajímalo. Takový tip na pořadí. Oh, that's a hard question. I haven't looked the start list yet, so, but always if you are in the top 10, it's really good, but I hope that in some race this season I could be in top 6, and I know it's possible if I have good, really good day and really good skis, but I have to have all the areas really good if I can manage for it. Tak říká, že to je velmi těžká otázka, ale že ještě se nepodívala na listinu, ale že tohle je jeden závodu, ve kterém si myslí, že by mohla být v top 10. A právě jak jsme mluvili na začátku, říkala, že když bude mít dobrý den, dobrý lyže a bude dobře připravená, tak by mohla být i v top 6 a víš. Moc děkujeme, thank you, Hali. No a ještě tři otázky na Terezu Hujerovou, která nás na dálku samozřejmě sleduje. Teresko, vy jste vyhrála teď oba půl maratonové závody na Orlické maratonu, takže evidentně jste ve formě, ale musíte kloubit ten svůj sport také vlastně se studiem. Jak to jde dohromady s přípravou vrcholové sportovkyně? Tak v průběhu roku, kdy vlastně chodíme do školy a učíme se, tak já tam v podstatě moc nejsem, takže se všechno musím učit sama, což značně komplikuje získání těch znalostí. A právě teďka v lednu, v únoru jsou zkoušky a musím třeba cestovat z Itálie do České republiky zpátky na zkoušky a nemůžu si užívat nebo ušetřit energii na jakoby tou cestou a připravit se lépe na ty další závody. Ale skloubit se to samozřejmě dá, chce to silnou vůli a nějaké jakoby energii na to zvládnout.
Děkuji. V seriálu jste nejlepší českou závodnicí. Jak vlastně přemýšlíte o té budoucnosti dál, když takhle vážně berete studium? Co nakonec dostane přednost? Sport nebo studium, nebo pořád vlastně budete pokukovat po obojím? Tak to je celku těžká otázka. Já jako aktuálně to mám jako na stejno, že studium je na stejné úrovni jako sport, a co bude, až jako moje studium skončí, tak to se uvidí. Vlastně teďka studuju 4. ročník, ještě příští rok budu studovat a pak se uvidí. V jaké formě se teď cítíte před nedělí? Čeho byste ráda dosáhla na jiřské 50? Tak já doufám, že moje forma je aktuálně v celku dobrá, ale samozřejmě záleží i na formě soupeřů, takže se nedá nějak odhadnout výsledek. A vzhledem k tomu, že letos je konkurence výrazně vyšší, než byla v minulých letech, tak si myslím, že být do 30. místa je pro mě vždycky úspěch. A když je to lepší, tak je to samozřejmě příjemné, ale není to samozřejmě úspěch. Chci to mít dobrý den a dobrou formu, nebo i vlastně trochu toho štěstí v průběhu toho závodu. Mám tady ještě z chatu otázku, jak pro Standu Řezáče, tak pro vás. Tak nejdřív, když už jsme takhle ve spojení, Terezo, jaké podmínky v neděli očekáváte a jaké by vám osobně vyhovovaly? Tak vzhledem k tomu, že včera a dnes se hodně oteplilo a trať změkla, ale na víkend se má lehce ochladit, tak očekám, že bude zmrzlé a velmi rychle, takže ten závod by mohl být rychlý, což by osobně pro mě mohlo být dobré. Já nemám ráda závody, kdy třeba se jede v hlubokém sněhu a moc to do kopce neodjíždí, takhle vlastně člověk dokáže více ušetřit tu energii a využít ji pak třeba ve sprintu nebo někde v nějakých rozhodujících momentech závodu. Děkuju. A co říká znalec prostředí, jak to bude vypadat v neděli? No tak pro nás určitě je lepší ta tvrdá stopa, aby se holé nebořily, a pak může využít závodník svoji sílu. No a úplně rychlý zas by to tak být nemuselo, protože tam jsou ostré zatáčky a jsou tam i momenty, kde to může být nebezpečný, tak snad trošičku nachumelý a bude to ten závod na Prašanu. Dobře, děkuji, Stando. A teď se pan Sehnal pokouší spojit přímo s Kateřinou Smutnou. Ahoj, Katko. Tady ti voláme z tiskové konference a dneska předám tady slovo panu moderátorovi, který má pro tebe pár otázek. Takže... Katko, dobré odpoledne. Teď jsem se tady ptal Terezy Hujerové i Standy Řezáče, jaké očekávají v neděli podmínky a co by si přáli. Tak jak je to s vámi? Jaký vy byste chtěla sníh a co čekáte? Ano, tak jenom jaký sníh čekáte a co byste si přála na neděli, jaké podmínky na jizerskou 50? Takhle, dneska jsem byla na tréninku a bylo to opravdu teda hodně pomalý, musím říct, bylo velký teplo, bořily se hole. Takže pevně doufám, že to bude úplně jiný v tu neděli a zatím teda, co jsem koukala na tu předpověď, tak to vypadá hodně nadějně, že má být i hezký počasí a kolem -9 v noci, tak si myslím, že to bude hodně, hodně dobrý, no. Poběžíte po dlouhé době zase ostrý závod, pro nás, pro všechny je tak trochu záhadou vaše forma. Je záhadou i pro vás, nebo to umíte uchopit a víte, jak jste na tom? Tak je to záhada samozřejmě pro mě, protože doteď jsem nejela vůbec žádný závod, kromě teda, že jsem v tréninku si zajela 25 km soupáž a nějaký skate krátkej, ale jinak nemám představu, protože prostě když jdu sama bez těch holek, tak... To vůbec nedokážu odhadnout, ale musím jako říct, že ten poslední týden v tom tréninku jsem se cítila jako dobře, tak nějak podobně jak třeba minulý rok. A jako strašně se na to těším, no, uvidím, jak to dopadne. Převládá nervozita a nebo právě to těšení a chuť závodit, ať to dopadne, jak to dopadne? Jo, nervozita není vůbec žádná, protože není k tomu žádný důvod. A... Jak říkáte, jako strašně se na to těším se na ty holky zase a na tu atmosféru a jako na tu jizerskou 50, protože to je ten nejkrásnější závod vlastně pomalu na světě, takže tak. Přejeme vám, ať se vám to moc líbí, ať se vám to podaří, ať to máte dobrý pocit. Děkujeme, Katko. Děkuji moc, mějte se, na shledanou. Taky děkujeme, Katko, ahoj. Tak a možná ještě na závěr chcete k tomu něco dodat? Tak.
Tak slyšeli jste tady všechny závodníky Slavia Pojištěného Sport týmu, prostě nedáme to těm soupeřům zadarmo, ale kromě té práce závodníků, a nebojím se to skutečně nazvat prací, je potřeba ještě vidět, že kromě těch závodníků na trati se kolem těch závodníků pohybují servismeni, je to Láďa Knápek, je to Milda Somo, prostě jsou to další lidé, kteří kolem té trati stojí, protože ten závodník potřebuje k tomu svému výkonu připravenost toho celého týmu, takže je to o tom, že se testují někdy 7, někdy 10 párů lyží, mažou se ty běžky někdy do noci, někdy se stává ve 3 ráno, aby se ještě, když na noc napadne sníh, tak aby se otestovala ta alternativní máza a pak samozřejmě na trati je potřeba se rozmístit. Já jsem před 2 lety začal trošku rebelovat v rámci Vismasky Klasik a říkal jsem, že ty bohaté s týmy jsou na tom lépe v té Skandinávii, protože můžou obklopit trať občerstvači třeba po 2 kilometrech a říkal jsem, že by měly být stanoveny nějaké pitboxy jenom v nějakém omezeném počtu, kde by se mělo občerstvovat. Nevím, jestli to byl ten můj impuls, nicméně, nebo jestli to byl důsledek covidu, a teď už to tak skutečně je, že už jsou ty občerstvovací zóny, takže pro ten náš občerstvovací tým je to jednodušší, protože nemáme schopnost dovést do Skandinávie třeba 20-30 lidí, tak každý by potřeboval letenku, každý by potřeboval ubytovat auto a tak dále, takže je to velmi nákladné pro ty neskandinávské týmy, takže teď ten počet třeba 3-5 pitstopů občerstvovací zón je pro ty týmy, které jsou neskandinávský, mnohem lepší variantou a tam pak jsou ty naši občerstovači a oni vědí ten recept, jaký který závodník má rád. Někdo chce jonťák, někdo chce jonťák s gelem, někdo chce chladnější, někdo teplejší, takže prostě tohle všechno ten občerstovač musí zvládnout a když kolem vás letí peleton závodníků 30 a vy musíte udělat ty 2 metry vpřed a 2 metry vzad a v té 30 mu podat ten bidon s nápojem, tak to chce prostě zkušenost, znalost, aby ten závodník ten komfort toho servisu dostal. Doufám, že tady pro vás zazněly zajímavé informace vlastně zevnitř Slavia Pojišťovna Sport týmu. Hovořili Pavel Sehnal, majitel Stanislav Řezáč, Heli Heiskanen, Tereza Hojerová a také přes telefon Kateřina Smutná. Všichni určitě, když nebudete moci vyrazit přímo na Jizerskou 50, tak se dívejte na přímý přenos programu ČT Sport. Uvidíte v pátek sprint a v neděli samozřejmě ten hlavní závod. Takže děkujeme za pozornost, děkujeme i za dotazy, které přišly přes chat a těšíme se s vámi na Jizerce o víkendu. Naschledanou.